tady pětikoalice lže stále o tom, že já jsem měl schválit ten Green Deal v té podobě, který se později za vlády Petra Fialy stal. Takže já jsem to neschválil, znovu opakuju. Souhlasil jsem s obecnou politickou deklarací, že Evropa bude snižovat emise a navíc součástí to bylo podmíněno tím, že to neohrozí konkurenceschopnost Evropské unie. A ten průšvih, který se z toho stál, a hlavně pro průmysl a zemědělství, naštěstí je tam Martin Hlaváček a spol a jim se to daří odrážet ty nesmysly, útok na výrobu potravin, takže ten průšvih nastal až za paní ministryně Hubáčkové, respektive